První díl. Mami. Hej, už to mám fakt plný zuby. Hej, děcka, poslouchejte mamku. Vždyť tady jen jedno. Děcko, poslouchej mamku. Jdu radši spát. Už mě z toho akorát bolí hlava. To mi teda povídej, mě taky. Já jsem se z toho až poprděl. Už to mám fakt plný zuby. Ani mi nejde spát kvůli něm. Jak tam furt žvou, tak kvůli něm nemůžu ani spát. Aspoň se podívám do zrcadla. To děcka je fakt nevychovaný. Ty jsi to teda zase vychovala. Hele, mámo, já už budu. No a co, jako seš snad malý dítě? Seš už snad velký. Můžeš si snad jako utřít zadek? Ne, já si ho utřu sám. No tak vidíš. Dobrý, už jsem. Hele, co kdybychom šli taky spát? Dobře, moc se mi nechce, ale OK. Co tady děláš? Proč ještě nejseš v posteli? Mě jako úplně nešlo usnout, tak jsem se chtěla ještě podívat do zrcadla. Ale to nám vysvětli, už máš dávno spát, mazej do postele. No dobře. Pojď, mamko, my jdeme taky. Mami, tati, mě nejde spát. No nám teď už taky ne. No, mě vůbec. Něco mě povídej. To jo. Už je skoro půlnoc a mě furt nejde spát. Co s tím budeme dělat? Nevím. Asi taky úplnou rejži. Právě mi Lucka, Pája a Izabela píšou, že nemůžou taky spát. A já jsem jim napsala, že taky. Tak až se stavěj. To snad není možný, přece se nebudou stavovat o půlnoci. To nevadí, aspoň bude party. No, ty fakt ne, ty upaluj do té postele. Jo, poslouchej maminku. Ale už slyším zvonek. Za chvilku by tady měli být. Vždyť já nic neslyším. A už jsou tady. Už běžím. Hele, já jim jdu otevřít. Dobře, běž jim otevřít, už slyším klepání. Jo. Už jdu. Tak, super. Hej, taky jste nemohli tak spát? Jo, já nemohla. Tak jdeme do druhého patra. Mami, ale já fakt taky nemůžu spát. No taky právě ne. Ale mamka mi nedovolí, aby jsem tady taky byla. No jo, už je pozdě. Ale mě nejde spát. Tak ale jenom chvilku. Jupi! Já! Ale nedělej pinčus. Jo, žádný krávoviny. Už je 1 hodina ráno. Tak jo, tak co kdybychom si zahráli flašku? Tak jo, jdeme hrát flašku. Dobře, jdeme hrát flašku. Sedněte si do kruhu. Jdeme do kroužku flašky. Hej, já nejsem flaška. Já vím, to byla sranda. Jo, zahrajem si, to bude sranda. Jo, dobře. Izabelo, roztočila jsem to a padlo to na tebe. Tak jo, vymýšlím ti nějakou otázku. Izabelo, No, umíš skákat až 2 metry vysoko? umím. No a teď tady máme detektor lži a pokud je to lež, tak tě to štípne. Dobře. Au. Tak nemáš lhát. Já jsem nelhala, já jsem si myslela, že to zvládnu. No, tak nezvládla jsi. Tak jo. A teďkon to nakopadlo. Ona usla? No tak se jdem bavit. O pár hodin později.